Ten čerstvý, nesušený česnek je docela dobrý. Pípečky. Jakože koukni se, jestli je tamhle. Kdyby to ještě zaplát, tak ti se přežijou, nevlítnou ven. Žádný drama, ty. Nuda. Hodíme na kapky. No fun. No fun. Ty když tady ty petardy, no, nebo pay, nebo prostě okay. Petardu třeba? Jako by to bylo dramatický. Už ani neví, kde je doma. Na to se ještě můžeš kouknout, to vypadá zimově, ale na teďka to tolik na tási není, ale měl bys mít. A mě zajímá, jestli to fakt to hoří dobře. Pojď. Jsem trigger. Vám to mám dát? Nejede jo. Nejede, ale máme mokrý roští. Pojď. To ještě pořád závodí. Jo, jenom pětko a meslo. Co to tam ta koule, no? Neeej. Já, už to koule. Už ani sirkama to nejde. Tych už vejku. To je mokrý, ty jo. Když to házíš do bána, more. Ty jo, to ležel celou dobu na dereží. Přední. No a já ti to řeku. Co to je tohleto? Ještě mi dej jednu, pak se vystřídáme, jo. Já jim tu cibuli z toho pekáče. Ty boho. Vidíš, vejku, to nebude bouchat, protože to ani nehoří. Mokré kameny z potoka v ohništi. To je tak, když rozebereš kamna uprostřed dne a seš v kopru. A tady stavíš improvizovaná kamna, která moc nefrčej a hoši jsou nešťastní z toho. Protože to prostě nehoří pořádně. Aby to mohlo fungovat. Tak to je opravdu na slovách. Já nevím, co tady s tím mám.
Tak jsem byl hrdý a teď si určitě zrovna oblížím. Jenom na kolečka, jo. Nic víc, jenom kolečka. Jo, jo, krajíme tak, ale chtěl bys nějaký fakt ostrej nůj. Už já nevím, jste dobrý nápad rozebírat kam na no. Cože, chceš složit zpátky ty původní kamna, jo? Přesně jako tábora, všechno tady to bylo. Ještě by z toho vycouval, to trochu možný. No a tady jsou cihly. Tady jsou kamna byly, no. Tak. Na zbytek tábora. Jakoby úplně se kašle na chod tábora. Ne, já pořád věřím tomu, že to jako v ten čtvrtek bude. Já ne. Já taky ne. Ale že s tím pátek ráno odjíždím, tak až se začne vařit na dvou pekáčích, ten prozor ohniště, jak už to nebudu. To komíník. Jirko! Tak mistr kamnář. Ale prostě teď se trávím, že jsme se toho řízli do ruky, takže si vlastně umyješ si bláto, vydezinfikuješ, postříkáš to nějakým tím sprayem, nebo se na to nakapeš na hodu a pak na to. Jo, tady to připravím, tady masa. Třeba trochu, jo. To není vidět. Jo. Scout je veselá mysle. On má dobré mysle. Přesně. Ono to funguje, jenom to není vidět. Buďte optimističtí. Optimisticky, říkám, že to nestihne. No. Dobrý jsou. Nebo kolik je? Tak to dosekáme. To co je, to dosíme. Tak, vidíte už do správným směrem. Au, au. Počkej, chyťo. Teď. Berči mi ho! Jaštiny! Jdi mi kousek.
Pojď, výborně, pojď. Utíkej dál, počkej, taky, jdeme. Hej, pane, máme taky tři. Ne. Dobrý. Počkej, nepřeklapu čáru. Ne, co se stalo? Tady, já to nevěděl. Co se stalo? Co se stalo? Tak jo, tři, dva, jedna, teď. Jdeš, co tam? Ne, škoda. Pojďte se, pojďte připravit, pojďte se připravit. Hej, Adama. Máme domluvený. Vem potkana, vem ho ale. Jdeš potkana. A kam ajra? Váro, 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 pojď, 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 no, je to tam za ní! Iba to se zájmem sleduje. Vodka neboj! Vodka neboj! Vodka neboj! Vodka neboj! Padluj! Padluj! Slavo, slavo! Ty měš machr slyšet, jak se dostaneš! Bacha na ně, pojďte, pojďte obrana. Tamhle se fotí. Není na tom místo. Je tady obrovská voda, tady se prostě neprochází. Berte slavce, berte slavce. Dobře. Dobře. To mě nestupám, až tady normálně. Jako botičku, bo to jsem lesku chvalu. Já jsem něco měl. Hej, já dofotím se. Tak jo. Buďte připravení se bránit! Chobotička! Sejbil, sejbil, sejbil! Maj! Maj! Ale pěkný! On se oba, hezky! Jeden stačí! Vidíš, že to jde, obrat na to. Práci. Chceš přikládat cihlu nebo malky? Dívej si to, co si chceš udělat teď, já jsem v zásadě fokusný drát. Dobře, tak maltuj. Když ty cíly budou nad dílou, budeš mít jako dvě a zaskládáš je dál, tak oni budou držet. Jo. To neuděláme, protože neskládáme. Čekaj, to já se teď úplně nemohu dobře představit. Já bych to prostě vyzděl, ať bych to řešil. Pojď, ale prostě stejně si myslím, jako, že dneska bychom měli dát jenom vejšku. Co ne? Uvidíme, jakože když budeme mít to s energiama. A dáme i českou část, nebo jenom anglickou? Jenom anglickou. Okay. Dáme odličnou. Vejšku se nadhodit, tak. Zavřete. Zavřete. Oči
shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? Early in the morning, way, hey, up she rises, way, hey, up she rises, way, hey, up she rises, early in the morning. Put him in the long boat, please, summer. Put him in the long boat, please, summer. Put him in the long boat, please, summer. Early in the morning, way, hey, up she rises, way, hey, up she rises, way, hey, up she rises, early in the morning. Pull out the bank and let him all over. Pull out the bank and let him all over. Pull out the bank and let him all over. Early in the morning. Way, hey, up she rises, way, hey. Up she rises, lay, hey, up she rises, early in the morning. Put him in the scuppers with they come on him, put him in the scuppers with they come on him, put him in the scuppers with they come on him, early in the morning. Way, hey, up she rises, way, hey, up she rises, way, hey, up she rises, early in the morning. Heave him by the leg and running, full line, heave him by the leg and running, full line, heave him by the leg and running, full line, early in the morning. Way, hey, up she rises, way, hey, up she rises, way, hey. She rises early in the morning. Time for the first round, time for the first round, Hezky zpíváte. Tak co, hoši, jak to jde? Jo, tak 300 je, jeden dělá. Počkej, já dělám. Tak dva stojíme, jeden dělá. Takže to je ideální ten, ideální pracovní nasazení, koukám. Přesně, my jim slibujeme, že vystřídáme, ale... Tady je nikdy já půjdu spát, no, přesně, taky bych to tak viděl, hoši. 22:20, hele. Budíček! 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 Vstávat! Vstávat a cvičit! Vstávat a cvičit! Vstávat a cvičit! Vstávat a cvičit! Stávat a cvičit. Stávat a cvičit. Jsou tady. Tady nikdo není. Ukáž. Buď dál. Ty tady nic nedělaj.
vstávat a cvičit. Tyhle jsou nějaký zatemovaný sičáci, tyjo. My už jsme vzhůru. Vstávat a cvičit. Hej, on tam svůj papouček, kde se to vzal? Co je tyhle ty? Vstávat a cvičit. Ukaž, co tady tyhle ty? Jo, tady byl jenom Kuba vlastně a já jsem totiž spal tamhle, takže tady nikdo není. To taky hnízdo neřesti, no. Stávat a cvičit, hoši. Nikdo nevstává, hoši. Stávat a cvičit, stávat a cvičit. Ach jo, hodíš mi to páčit, to prosím se víku jenom. Jo, no jo, no, to bylo, oni to měli ve, jakoby, ve výběhu, měli tam ještě jedno bydílko, ale z toho vyskakovali ven. Makáš? Makám. Jasnej ty.